to pozor, s Bohem, armádo. Tak pánové, je tu civil. Dobrý den, jede to na kostelec? Pokud vím, tak jo. Dobře, děkuji. Nemáte zájem, jsme cestu, pánové. Pánové, a ak nám toto vyjde, tak já se začnu modlit. Tak klid, kluci, to je nejlepší nápad mého života. Ještě mi budete děkovat. Tohle je jeden z těch složitějších příkladů, který u maturity můžete dostat. Protože za vaše schopnosti můžeme společně doufat, že se vám tahle zkouška inteligence vyhne. Horáková? Zde prosím, mám jít tabuli? Ne, otevřete okno. Je tady cítit alkohol. Ano, soudružko. Pan Hedánek, patrně hluboce přemýšlím správnosti mého postupu. Že, Hedánek? Soudružko, já včera studoval otázky od 12b do 20a. Dobrý den. Další zadná maturantka. Promiňte, paní profesorko. Co pak to bude za výmluvu dnes, sešlo Schneiderová? Prasté pero v budíku? Či spouta rtěnku? A nebo se zemřela babička? Kolikátá ješ? Tak mohu to vědět? No, to víte, paní profesorko, matura na krku. Jsem se šprtala do noci a zavolala jsem až ráno. Fakt? Sedni si. Milí studenti, dnešním dnem zakončíte vaši školní docházku. Čeká vás týdenní příprava na zkoušku, která dovrší vaše 4leté studium. Čeká vás, jak s oblibou nespisovně říkáte svaťák. Proto, milí studenti, v následujícím týdnu jenom konejte. Žádné lenošení. Chcete-li být bohatí? Hlavně duše. A
Vítám vás v tenisového spůdce Unibíka. Takže tady máme jednoho speciálního utopence a jedno pivečko, samozřejmě prvotřídně vychlazené. Ale máme i speciality z ryb, ovšem pouze tehdy, když ty podpory berou. Proč tenisová? Protože tu máme dokonalý servis. Jídlo to nemá nikdy připálený, volej a gulášek tu stojí pouhých 50. Co to bude ještě? Specialitku. Opět jenom rytku. Ani v půlce se dneska nechytnu. Ale kdybyste si opravdu přála něco z rybníka, dovoluji si upozornit na utopence. To je takový stylový. No to se mi snad zdá. Vy tam máte napsáno 2TVC, Ale to tak na záchodech bývá. no ale to je anglicky. Watercloset nebo tak něco. Co pak to máme zapotřebí? Vyslované. Já bych tam dal 2 nuly. Normálně, česky. A dejte mi jedno pivo. A vám, madam, pokud nejsou ryby, nechcete zkusit něco vařeného? Třeba i zmíněné pivo. Tak jo, dejte mi jedno. Počkej, však ty pivo nepiješ. No někdy přeci začít musím. Můžeme si objednat, podklady už nevidíme. Ale jistě, co to bude? Tak to třeba utopence. Je u vás moc dobrý. A k tomu pivo, ale dobře vychlad. Jo, a ještě guláš. Ale doufám, že nebude moc ostro. Ne, to bude, slečno. To je tvůj táta? Sympatia. Fakt. Prý má nejlepší pivo v kraji. Tak to mi zase někdy přijdem, že jo, kluci? Jo? A kdy? Až budeme mít žízeň. Tak jo. Hej, tak tu budeš mít asi skoro, čo? No, myslím tu žízeň. Co kdybychom to zkusili nějak jinak? Já nevím, třeba pěšky v noci. To je krabina. Náklad nějaký tu tutovka.
Mezi Klárama nás přece nemůžou najít. Ale to byste tady mohli si myslet Bůh jak dlouho. A víš, že by mi to ani tolik nevadilo. Ježišmarja, nemyslí furt na ní. Takových tam bude. Musím ji vidět. Co nejdřív. Dneska bych teda nechtěl být v té kůži, ale když ti ta maturita vyjde, budeš první úředně potvrzená intelektuálka v naší rodině. Tak se drž. Jo, a abych nezapomněl, včera tě tu tady hledal nějaký kluk. On tu byl? Docela sympatiák. A co říkal? Neskázal mi něco? Nic moc, dali jsme si jedno pivko a že prej si tě najde. Tak jsem ho varoval. Co? Přede mnou? Přede mnou. Tati. Ne. Ahoj. Jejda. Aha. No, bitva na Bílý hoře. 8.11.1620. No vida, to jsem ani nevěděl. A kolik půl litru je metr piv? 11 a malej panák. Ale na to se mě asi tát nebudou. To je vlastně pravda. Tak mi držte palce, jo? Ahoj, Je. Co tady děláš? čekám na tebe. Ale já musím jít maturu. Já vím, budeš první úředně potvrzenou intelektuálkou ve vaší rodině. A je. Koukám, že táta měl povídavou. Počkej, něco pro tebe mám. Ten je pro tebe. Z misu dobrý naděje. Vždycky mi přinášel štěstí. Děkuju. Budeme na vás s klukama čekat na náměstí před kostelem. Tak jo. Hedánek, a teď nic vesela bych prosila. Spátníko. Dobrý den. Dobrý den. 9. Nahlas Hedánek. 9. No tak to máte štěstí. Byli bože se na vývoj dělnického hnutí v Československu. Děkuji. No, moment. Ale ta tečka je dole, takže ne 9, ale 6. A tak to máte smůlu, Hedánek. Tomáš Garik Masaryk a jeho vliv na vývoj demokracie v předválečném Československu. Bych se dala, Cíko. Teda holky, jestli prolezu, tak se dám na modlení. Já jsem se šprtala až do rána. A z diáku si pamatuju jenom víc z Aurory, víc ani ťuk. Ježišmarja, holky, nemelte furt! Teresko, teď ty. Vejvorová. Četla jsi ty vůbec někdy něco? Četla. Olivera Twista. Ale za to několikrát. Wow. She
Všichni žáci této třídy v dnešní zkoušce dospělosti, i když někteří s oldřejýma ušima vejvodová, uspěli. Lidi se prosím, paní ředitelka ještě nedomluvila. Přeji vám jménem celé naší školy štěstí, zdraví, úspěchy. A zároveň bych byla ráda, kdyby se pro vás symbolem šťastného vykročení do života stal tento rok. Rok 1968. No doufám, že to od nich nebyl jenom nějaký blbý fot. Co to je? Vše svatá nebo co? Holky, počkejte na mě chvilku tady. Chlapče nešťastná, co je tohle za nápady? Přestaň, Šimone. Přeběhnou se babky. A co potom? Vždyť by tě tady mohli vidět. Děvčátko, schráníme varhaníka. Tak si to chlapec, co šel náhodou kolem, zkusil. Dobře, ale neuč se bacha. Chce to bacha. Bacha si dej. A cvič o samotě. Hlavně se moc nerozptylovat a myslet jenom na cíl. Děkujeme, pane faráři. Děkujeme a nashledanou. S Bohem. Holky. Tak to jsou oni. Eman, Bob a David. A co srdce bije? Pane bože, no to jsou rány. Taky neuměli dýchání. Oliver Twist, Cože? Aký twist? Já jsem len nějaký Eman strčatý klačan pri Martině. turčiackých klačan pri Martině? No, Já jsem ti říkala, že z toho románu jednou zbludneš. A co teď budeme dělat? No, víte, co by to chtělo? Pořádně se pobavit. Tak co, holky, co jim říkáte? Žádná bomba, ale za hřích by stále. Náhodou, jsou skvělí. A ten Emma, lepší než Oliver Twist. Který se líbí tobě? Mně? mně se líbí to, a domů drázu cezo. Ta láska to je síla, mám je jak většila. Od očí dá pěkno, vždyť láka pokročí. A když mi sejde z očí, myslí na mě dál. Teď mladý mladý se zkázal jen sám, nezdá se má přízno, a co znám, ani vám nevnímám, že střídeš on, si jsou mě se líbí. A pomohou dát cestou a zkáže každé jiné, co láskou pojemně. Tak co, kluci, nekecal jsem, ne? Dobrý holky. Ale ta Jurča, to je fakt sexy. No ale teď jde už jenom o to, kdo jim ten večírek navrhne. Tak si střihneme, ne? No teď asi ne, ty vole. Večírek jo. A dneska? Právě že dneska. Když jste tak skvěle odmaturovali. Když my máme večer den, maturiták. Tak byste mohli přijít o kousek později. Ale obecně.
kolego. Vidíš tamhle ten barák. No, A přečteš, co je tam na tom transparentu, jo? závěry 13. sjezdu KSČ splníme. Fajn, zrak máš dobrý. Jo, a proč bych jako neměl být? Takže nás tu vidíš. No a co? Tak našlapni toho svýho fichta a odjet, nebo tě odsud vystřelím jako rusové lajky. Ty, Oldo, já bych radši jel. Když se večer uvidíme na tu maturiťáku, že jo, holky? Přesně tak odsud radši vypadněte. No. Čau, holky. Milé dámy, představujeme slavnostní tabuli. Tak slavím odokazí, která se do dějiny teprve zapíše, a to pompézním maturitním večírkem, který právě teď začíná. Milé dámy, zkouška z dospělosti pokračuje. Tak ať uspějete ve všech předmětech. A my těž. Ty pěš? Tak na jízdu! Na jízdu! Holky, a teď si představte, či bychom se na tom maturiťáku spali nějakýma těma olezlýma chlebíčkama a bavili se s těma našima puberťákama. Hele kluci, nemá tady nějaký ten muziku? A, dámy a páni, zázrak můjho technického genia, hudebná produkce tohoto podniku, která právě teď začíná. Věříš na lásku na první pohled? Tak se podívej ještě jednou. A ty jsi zvláště nikdy neprohlížel Kamasutru? Ne. A ty nevíš, o čem to je? No, raz jsem se spýtal otca, A co ti řekl? že je to něco o tělocviku. Tak počkej. Naozaj. Víš, co je škoda? Že neříkáš tak, ty i děti. Co když to nejde? Říct pravdu. Líza, oči, hruď a pery se posypávají boskami. Tlačené poskávají na stabiny, pod pasutky a okolí buďka. Podle místních zvyků lásky jsou vhodné i těto místa. A co jsou to pasutky? Počkej. Já si kdo o téhle erotogenní co nic taky píše. Představte se, Glorie, píšu, impotentium. Anuča, já jsem skoro praktik. a taky oštípal už ve straně 67. Prosím tě, už nečítaj. Tak pojď. Co to říkáš? To říkali v jednom filmu, mě to vzrušuje. Prej, No tak to říkej dál. co to děláte tady doma? No, sledujte se, počkej, já už nevím, co mám říkat dál. Tak říkej to samý, ale od začátku. No, sledujte se, pane doma. Já. Počkej. Ono to prej poprvé hrozně bolí. Cože? Ty jsi špana? Tak to sorry, na tohle fakt nemám. Nešli. Já už budu muset jít. Slíbila jsem to tátovi. Nemusíš. Zavři oči a jdi spát, vždyť už bude brzo den, nech si o mě něco zdát, ať je krásný ten tvůj sen, já budu chodit
Tady to prý nějak míň rušej, nebo co? Kde zbyla celou noc? Trochu jsme ten maturiťák protáhli. Promiň. Spolužáci tě scháněli. Na žádný maturiťáku si nebyla. A taky si mi nikdy nelhala. Kdyby šla máma, tak ti zmaluje prdel, že si týden nesedneš. Nic mi neřekneš. Tati, byl jsi někdy v Německu? Proč se ptáš? Že bychom tam mohli někdy jet? Nebo třeba ještě dál? Do Ameriky? Možná, že by to tak bylo lepší. A stojíš. A nestojím, prosím tě. Podvody, ale. Ahoj, kluci. Něco nás od armády spásili. Máte tam i pivo. Čau, Tereso. Teď mi ani nevím, jestli usínáme nebo umíráme hlavy. Tohle bylo poprvé, co jsem něco ukradla. Pojďte, nebudem rušit. Prečo? Protože moc mlaskáš. A to ruší. Tak to teda, hej. Víš, jak to vypadá? Jako oltář. Protože jsme v chrámu. Železničním. Nevěříš?
Mládenci, nevíte, kdy to jede na kostele? 8:15 nebo 8:25? Možná, že už to jelo? Nešlo. Naozaj. Ale jelo. Na kostelec to jelo už před půl hodinou. Ale kostelec je na druhou stranu. Na druhou? A od kdy? Od kdy? To jsou otázky. Jede to vůbec dneska? To máme se blbej vyznat. Tak my radši počkáme, ne? Já bych počkal. Tak jdeme nebo ne? Mládenci, přijde to vlak nákladní. Já nemůžu odjet. Nemůžu ji tady takhle nechat. Bez rozloučení. Jestli odjedeš, tak si to fakt pohnoč. Pojď. Počkej. Co to je? Adresa San Francisco. Za měsíc jsem u vás. Je to. Vysíláme zvláštní pravolání předsednictva ústředního výboru komunistické strany Československa. Všem lidům Československé socialistické republiky. Včera dne 20. srpna 1968. Alžběto, představ si, co se mi právě stalo. Já jedu normálně na ryby a na té křižovatce v lese stojí nějaký chlap v ruské uniformě. Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky, státní hranice Československé socialistické republiky. Stalo se tak bez vědomí prezidenta republiky, předsedy Národního shromáždění, předsedy vlády i prvního tajemníka ústředního výboru komunistické strany Československa a těchto orgánů. V těchto hodinách zasedalo předsednictvo ústředního výboru komunistické strany Československa a zabývalo se přípravou 14. sjezdu strany. Předsednictvo ústředního výboru komunistické strany Československa vyzývá všechny občany naší republiky, aby zachovali klid a nekladli postupujícím vojskům odpor. Proto ani naše armáda, bezpečnost a lidové milice nedostali rozkaz k obraně země. Světice, zjišní, ulice, já ti mám rád. Magdalena chodí do školy, ti mám rád, už jsme spolu. Magdalena píše úkoly, ti spát, jestli zvedem. Magdalena doma musí, ti mám znát, jestli nevím. Magdalena kávu nabízí, a Gina, Gina, oh, yeah, ay, já budu vždycky jenom Gina. Já to vím, že tohle není na české jméno. Snad bych jí nepřece jenom říkal Magdalena. Světice, zjišní, ulice, protože já Ginu mám rád.
z jižní ulice, kde já